Nová Paka se nachází v Královéhradeckém kraji mezi význačnými turistickými oblastmi Českého ráje a Krkonoš. Po staletí existovalo pouto mezi Novou Pakou a nedalekým hradem Kumburk. Dominantu města tvoří klášterní kostel Nanebevzetí Panny Marie, který byl v minulosti vyhlášeným poutním místem. Novopacko a jeho okolí je světově uznávaným a bohatým nalezištěm drahých kamenů a skamenělin. Tyto nálezy jsou k vidění v několika expozicích Městského muzea Nová Paka. Historická expozice muzea je umístěna v novorenesančním Suchardově domě, na jehož výzdobě se podílel známý umělecký rod Suchardů. Turisticky nejvyhledávanějšími jsou expozice drahých kamenů a podkrkonošského spiritismu, zaměřeného na medijní kresbu, která se nachází v novopacké klenotnici. Od ní vede naučná stezka, která seznámí návštěvníky se zajímavými místy ve městě, dále s historií planety Země a vývojem života na ní. Stezka je zakončena v areálu Paleoparku Balka částí, která je věnována fenoménu skamenělin na území globálního geoparku UNESCO Český ráj, jehož je Nová Paka součástí. V areálu si mohou návštěvníci také vlastnoručně vyzkoušet práci geologa, brusiče nebo prospektora, například rýžování minerálů, řezání a broušení olodrahokamů, odkrývání skamenělin a další. Novopacko zaujme krevelově zbarvenou půdou tvary kopců, které v sobě skrývají pohádkové poklady drahých kamenů a skřemenělých stromů.